Až 80% Čechů řeší žaludeční a trávicí problémy. Příznaky jako nadýmání, bolesti žaludku, křeče či pálení žáhy jsou často projevy infekce bakterií Helicobacter pylori. Věděli jste, že touto bakterií je infikován téměř každý druhý člověk? Řešení, jak podpořit správnou funkci trávicího systému, se nachází v přírodě a znali ho už starověcí řečtí lékaři. Sám velký Hippokrates ji před více než 2000 lety doporučoval jako přírodní a šetrnou cestu k podpoře zdraví žaludku. V té době byla dokonce tak vzácná, že se vyvažovala zlatem a za její krádež hrozila poprava. Tento poklad v podobě slz vytékajících z kůry stromu Pistacia lentiscus, rostoucího výlučně na malém ostrově Chios, nazývají domácí obyvatelé dodnes masticha. Způsob pěstování a sklizně této vzácné pryskyřice se za tisíce let nezměnil. Díky úzké spolupráci s rodinami pěstitelů chioské mastichy můžeme poznat její blahodárné účinky na trávení také my v Čechách. Přírodní produkt Masticha Active koupíte na mastichashop.cz.